Začínali jsme ve chlévě. Do Katovic je to snad 3krát blíže než do Prahy. Dlužil 20 milionů korun. Náš mák se prodává i v USA. Biopotraviny, to je pro mě taková smutná kapitola. To byl takový boom mezi obyvatelstvem. Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u výživného podcastu. Tento podcast vzniká pod záštitou české firmy Semix Pluso a budeme se v něm věnovat výrobě potravin, potravinám obecně a zdravému životnímu stylu. Mé jméno je Petr Vavrečka a podcasty vás budu provázet. V úvodním díle vítám dva ze tří spolumajitelů firmy Semix Pluso. Vítám zde zakladatele a dlouholetého ředitele, nyní již v důchodu, pana Kamila Lisala. Dobrý den. Dobrý den. A vítám také současného ředitele, pana Michala Čižmára. Dobrý den. Pánové, letos Semix slaví 30 let. Je to úžasné číslo, být 30 let na trhu. Můžeme se vrátit zpátky o těch 30 let zpět a podívat se na to, co vlastně bylo na začátku. Kde vznikl ten impuls, jak vznikl Semix? Tak moje story s podnikáním vlastně začalo za socialismu, kde jsem v socialistickém podniku chtěl vždycky něco zlepšovat, inovovat. Byl to jako nežádoucí proces, socialističtí ředitelé mě neměli rádi za to. Tak jsem hned po revoluci se snažil začít se osamostatnit a nějaké ty svoje představy uskutečňovat. První pokus nedopadl úplně dobře, a druhý pokus, což je právě společnost Semix, už na tom bylo lépe. My jsme teda začínali s panem kolegou Pavlem Kratochvílem velice skromně, protože jako z nemajetných rodin jsme měli 30 000 vlastně v kapse, jak se říká, a 2 Felicie v tehdejší době. No a s tím jsme začali. A začali jsme ještě tak, že dnes už opravdu není čím se chlubit, ale snad, když to prozradím, tak jako raritu to možná nebude vadit. Začínali jsme ve chlévě. Ne ve chlévě ze zvířaty, ale ve chlévě bývalém, protože jsme prostě neměli prostředky a neměli možnosti, jak začít. Takže takhle skromně, kde jsme vlastně vymýšleli výrobky, vyráběli je i prodávali v jednou sobě s těmi 2 Feliciemi. No a jakmile jsme nějaké peníze teda nahospodařili, tak samozřejmě jsme věděli, že tak to nemůže dál trvat, tak jsme už teda ve formě pronájmu si zajistili odpovědějící prostor. No ale pořád to byl takový provizorní, až teprve v dalším roce jsme začali s výstavbou už regulérní haly, která stojí dodnes a kde se produkuje běžně, která už byla tady na úrovni. Takže takovým způsobem se začínali. No a postupně jsme přidávali další a další výrobky. První zaměstnanec, když nastoupil, na to si ještě vzpomínám, tak to byla velká sláva. A teprve potom jsme na té nové hale už rozjeli výrobu, měli jsme už strukturu nějakou podnikovou, což bylo vlastně velice těžké takovou strukturu vybudovat, protože lidé, když to nebyl zaběhaný podnik, tak lidé nevědí, co mají dělat a správně ji nasměrovat byl opravdu velký problém. To výrobkové portfolio, které má firma Semix, je poměrně široké. Pane Čižmáre, můžete nám říct, jak se v průběhu let vyvíjelo, kde jste vlastně začínali a jak to pokračovalo? Tak jak kolega řekl, opravdu my jsme nesprivatizovali žádnou fabriku, nepřišli jsme k nějakému výrobkovému portfoliu nebo dodavatelsko-odběratelským stavům, ale všechno opravdu začalo velmi skromně. Já bych zmínil jako patriot, že je to v rybníčkách u Opavy, my jsme všichni 3, myslím, rodáci z Opavy. A to portfolio bylo v prvé fázi zaměřeno na pekařský průmysl, pekárenský, protože kolegové vyšli z pekárny. Z první pekárny v Opavě, tehdy to byl Sezam, stále ještě je, což slaví 36 let snad. Vlastně na ulici Pekařské, ano, že? Na Pekařské ulici, ano, Opavané určitě znají. No a následně jsme opravdu vybudovali první vlastní regulérní prostor. Shodou okolností se nám podařilo koupit pozemek blízko správní a tehdejší ještě výrobní budovy. Tam se vybudovala nová míchárna a přemístila se tam první balička. Bylo tam zázemí pro
výrobu. No a vlastně to byl počátek první haly, které říkáme hala 1 a modulově jsme ji dostavovali během let, tak jak přibývaly jednak potřeby obchodu a tak jak přibýval sortiment. Ten druhý sortiment, který jsme měli, vlastně už byly cereálie, už to byly výrobky z obilovin a pseudoobilovin. Vybudovala se přístavba, kde byla první čistička pro naše potřeby, plus první cereální stroje, a technologie, kde jsme začali vyrábět první výrobky pod značkou Semix, později Zdravý život. A pak to pokračovalo dál. Další přístavba, která se k tomu dala, už byla dvojposchodová. Zjistili jsme, že výrobky, které dodáváme na trh, makové výrobky, stabilizaci máku, tak jsou velmi žádané a proto vznikla v přízemí této dvojpatrové budovy moderní linka pro zpracování, stabilizace a mletí máku. A v první patře už vznikla prostor pro zpracování našich tvarovaných cereálí. Možná, že lidi budou znát výrobky, jako je srdíčko, zdravé srdíčko cereální. No a protože ta výroba se pořád rozšiřovala, tak vznikla potřeba skladu. Tím jsme vlastně dokončili dostavbu prvního areálu, kde jsme vybudovali pro nás tehdy nepředstavitelných 3000 paletových míst, které se ale velmi brzo zaplnily. Vyvstala otázka, co dál, ať už externí sklady nebo sklady v okolí. No a po nějaké době jsme přišli s dalším výrobkovým portfoliem. Tentokrát šlo už o klíčené záležitosti. A takže musela být vybudována nová hala, kde je technologie pro klíčení, pro zpracování obilovin, pseudoobilovin a tentokrát je i luštěnin. Je tam další výroba a linka na míchání pro pekařinu, ale i pro mlékárenský průmysl. A je tam rozšíření výroby pro tvarované cereálie a současně zde je i to, na co se v současné době nejvíc soustředíme, a to je fermentace, takže je tam linka pro fermentování klíčené ovsa. Výrobky jsou určeny pro konečného spotřebitele pod názvem ovsánek. A to nám taky nestačilo, takže poslední kolaudace haly číslo 3 byla v roce 2022, kde jsme umístili plnohodnotnou čistící linku pro potřeby podniku. Rozšířili jsme některé skladové prostory. Takže jestli tomu dobře rozumím, pořád se nachází na tom stejném původním místě, kde vlastně jste firmu založili a rozrůstáte se do okolí. No, asi už dál to nepůjde, protože jsme obklíčeni různými omezeními. Jaké máte plány? Rozrůstat se nebo budovat dále firmu? Tak já snad nepamatuju rok, kdybychom aspoň něco neinvestovali. Tentokrát i letos budeme investovat, nebo už jsme začali investovat do rozšíření technologie na hale 3. Tentokrát je znovu fermentace, ale půjdeme směrem fermentace zeleniny. Dobře, a když se bavíme o investicích, jsme v moderní době umělé inteligence, nějaké procesy interní, práce s digitalizací, něco takového vás čeká nebo máte v plánu? No, my jsme se tomu chvilku bránili, ale dostihlo nás to v podstatě už rok a půl implementujeme a už jsme hodně daleko nový ERP systém a k tomu to, co bylo opravdu nutné, a to je plánování výroby, sledování zásob, sledování suroviny od počátku až po konečný výrobek. Pomáhá nám to. Samozřejmě pořád jsou ještě nějaké kroky, které musíme překonat, ale pořád já říkám, že data se mají pořizovat v místě, kde vznikají a jenom jednou, ať nevzniká chybovost. Ale přesto i přes tu digitalizaci pořád se snažíme v tom celém vidět na konci toho člověka. 30 let, pánové, to je úctyhodný čas a určitě za tu dobu jste museli překonat mnoho výzev,
Které byly ty největší a jakým způsobem jste se z nich poučili? Tak Semix je možná nesprávným příkladem na nějaké otřesy. Samozřejmě na začátku byla nejistota u kolegů určitě, zda směr, portfolio a způsob je ten správný, jestli se ujme, jestli bude zájem o tyto produkty na českém trhu. Samozřejmě výběr kmenových pracovníků, tak ať si sedneme. To všechno jsme překonali a od té doby jsme v podstatě krok po kroku jenom přidávali a přidávali. Je třeba ale zmínit, že stejně jako u ostatních firm prožili jsme i svoje období, nejenom tu finanční krizi v roce 2008-2009, která v podstatě nás jako firmu nepostihla, ale i ty další věci, které se objevovaly ve světě, na kterých i my jsme závislí. My upřednostňujeme nákup surovin v České republice, ale některé suroviny se opravdu u nás nepěstují a musíme je dovážet ze zahraničí. A cesty, po kterých se k nám dostávají většinou po moři lodi, tak suezský problém v roce 2019-20, už si přesně nepamatuju, způsobil, že dodávky těchto surovin by byly pozastaveny, museli objíždět jižní Afriku a než se k nám dostali, tak už suroviny ve výrobě chyběly. Takže to bylo pro nás jedno memento, co musíme dělat. Stejně tak následující problém například s covidem v roce 2020, kdy se nám během 2 měsíců snížily obraty z důvodu odstávek, z důvodu zákazů, pohybu a podobně, nedostatku surovin i zmenšení poptávky obchodů na 40, respektive 50% ve 2 měsících po sobě. Naštěstí jsme tento výkyv do konce roku vyrovnali a vrátili jsme se zpátky do našich normálních plánovaných obratů. A nesmím zapomenout na rok 2024, to znamená loňský rok, kdy Opavu a Severomoravský kraj postihly ty povodně a nás naštěstí voda obešla. Na druhou stranu zasáhlo to zase odběratelsko-dodavatelské vztahy, kdy se k nám kamiony nedostaly a od nás se kamiony nedostaly k zákazníkům. Druhotným jevem bylo to, že naši zaměstnanci, kteří k nám dojíždějí do výroby, bydlí v okolí a ty vesnice byly opravdu velmi postiženy a my jsme tolerovali to, že prostě několik dní nemohli do práce z různých důvodů, hlavně tedy starost o majetek. Jak jste se tady z těch složitých situací ponaučili? Je něco, co jste změnili ve firmě po těchto zkušenostech? Tak zkušenosti a změny většinou začínají tím, že něco se stalo a my to musíme vyřešit a udělat nápravná opatření. To se samozřejmě děje, ale my se snažíme předcházet problémům, předcházet těmto událostem, kdybych měl jenom zmínit základ, takže technologie se musí neustále ošetřovat, pořád servisovat preventivně, ne až to se stane. Hlídat pohledávky, sledovat kurzy a chránit je, protože kurzové rozdíly nás taky můžou zasáhnout. Těch bodů je daleko více, které pořád musíme hledat, upravovat. Takže dalo by se říct, že jste třeba některé výrobní vybavení si museli vyvíjet sami, že je unikátní u vás v Semixu? Vlastně všechny jsou unikátní, ne těmi jednotlivými stroji, ale tou soustavou, tak, aby se dosáhlo toho cíle. To znamená toho výrobku, který jsme chtěli. To je zajímavé. To si myslím, že není úplně jako standardní ve výrobních firmách. Externí faktory, krizi v roce 2008, myslím si, že všichni si pamatujeme. Bylo tam něco složitého pro Semix? Tak samozřejmě bylo to těžké období, ale my jsme měli takové 2, ne krize, ale takové výkyvy, zejména v době, kdy byla platební morálka v České republice docela na nízké úrovni, tak nám jeden podnik dlužil 20 milionů korun, což v té době bylo velké riziko, protože ty obraty ještě nebyly na takové úrovni jako dnes. A bylo velké riziko, že o to přijdeme.
Takže my jsme potom tomu dodavateli přestali dodávat, ale ten podíl byl obrovský a samozřejmě nechtěli jsme s ním odpočít zaměstnanců, protože jsme chtěli neustále jít dopředu a dopředu, rozvíjet se dále a byli to zaměstnanci, kterých si vážíme, tak jsme ji nechtěli jakoby uvolnit, ale chtěli jsme znova nastartovat a byl tam takový zoubek. Sice jsme nešli do černých čísel, ale blížili jsme se, ty červený čísel, ale blížili jsme se. Tak to byla asi taková největší krize za tu dobu. Když se vrátíme zpátky k výrobkům, protože zmínili jsme, že jsou unikátní, máte unikátní výrobní linky, kde berete inspiraci, kde berete ty nápady na nové výrobky? Tak to je taková nekonečná řada. Vždycky, když se něco vyvine, tak už se zase otevírají dvířka někam do dalšího prostoru. Otevírá se nová možnost dalších výrobků. Je to taková prostě nekonečná řada a vždycky jsem si říkal, to musí skončit. Ono to nekončí a napady jsou pořád. Což je skvělé. Vždycky na několik let dopředu. Samozřejmě ta realizace není jednoduchá, než se všechno tedy vybuduje a i vývojově vyšperkuje, tak to vždycky nějakou dobu trvá. Samozřejmě dodat si lusty na obaly a podobně, ale pořád jedeme dál a vlastně prvním výrobkem, který byl úplně unikátní, tak byl výrobek Tvarogen, který v té době našeho vzniku firmy ještě nebyl vůbec na trhu. Mám dojem, že ani v České republice vůbec ne a mám dojem, že ani v Evropě. Je to výrobek, který stabilizoval tvaroh v pekařských výrobcích, tak, aby nevytékal a aby byla efektivní výroba. No a ten výrobek dodnes funguje, dodnes je pilířem obratu podniku. Na takových výrobků unikátních, musím neskromně říct, je spousta, až do dnešní doby vlastně. A to je dobře, protože my v tom případě konkurence nás dohání a to je vždycky dobrý stav. Konkurence nikdy nespí, se říká, ano, že? Ano. Když tu otázku ještě trošičku rozšířím a budeme se bavit o budoucnosti potravin, jak vy jako spolumajitelé potravinářské firmy vidíte budoucnost potravinářství a potravin? Tak jestli máte na mysli takové ty nové trendy, jako je chování nebo pěstování hmyzu pro potravinářské účely, nebo 3D tiskárny na maso, nebo kultivace kmenových buněk a vyrábění z toho masa umělého nějakého, tak to nás nechává klidné, protože z několika důvodů. Určitě je to směr, který se lidstvo ubírat bude. Vidíte, že digitalizaci se taky nedá zabránit, takže ani těmto trendům ty se budou dále rozvíjet, už vzhledem k tomu, že neustále narůstá počet obyvatel planety. Nicméně pro nás to problém není, protože my nejsme výrobci masa, my vlastně vyrábíme produkty na bázi sacharidové a tahle ta náhradní výroba není sacharidová, ale bílkovina. To znamená, že nás se to netýká. Jsou 3 základní živiny v každé potravině, to je tuk, sacharidy a bílkoviny. A my vlastně skutečně obhospodařujeme takzvaně jenom ty sacharidy. A ty se nedají jinak pěstovat než na poli. To je výborné. Já u toho téma trošičku zůstanu. Jedna z věcí, která rezonuje ve společnosti, tak jsou biopotraviny. Samozřejmě i v České republice. Jak vy se díváte tady na tento trend biopotravin? Biopotraviny, to je pro mě taková smutná kapitola. Proč? Protože bylo taková období, kdy to byl takový boom mezi obyvatelstvem biopotraviny. Zašlo to narůstat, ta spotřeba biopotravin. Potom se proti tomu zvedla taková kampaň, celku nepřátelská. Uváděly se takové příklady, jako že biozemědělci stříkají v noci a ne ve dne a tak dále, což hodně lidí odradilo od nákupu biopotravin. Biopotraviny má obrovský význam. Má to dvojí význam. Za prvé pro životní prostředí, jelikož není zatěžováno životní prostředí po všech stránkách, jestli už je to z hlediska podzemních vod, půdy, nebo je to z hlediska biodiverzity.
A ten druhý význam je pro samotné občany konzumenty, protože prostě jíst biopotraviny prosté všech chemických látek, nebo tedy na minimální míru zatížených, tak je ze zdravotního hlediska benefitem pro každého občana, pro každého člověka, pro každého strávníka. A málo kdy si to uvědomuje a dnes ta produkce biopotravin velice stagnuje. My bychom rádi jako firma vyráběli biopotraviny, ale pokud není odbyt, tak samozřejmě nemůžeme vyrábět a znehodnocovat tyhle potraviny. Je to velká škoda ke škodě všech vlastně. A vy sami nakupujete biopotraviny? Ano. Ano, ale ta nabídka zase tak široká v těch obchodech není, dokonce mám pocit, že se trošku zmenšuje. Je pravda, že jsem si všiml, že v zahraničí je ta nabídka opravdu širší, když se pohybují na dovolené nebo podobně? No, skutečností je, že naši zemědělci prodávají své produkty spíše do zahraničí než do České republiky a to je špatně. Když se vrátíme zpátky k vašemu výrobnímu portfoliu, dokázali byste shrnout, jaká je ta největší přidaná hodnota, kterou do svých výrobků vkládáte? No tak když ty výrobky už vznikají, tak chceme prostě přinést našim zákazníkům, kteří nějakým způsobem jsou uvědomili, motivovaní vztahu k potravinám, to znamená čtou složení výrobků, zajímají se o to, co ten výrobek obsahuje, tak se snažíme prostě vytvořit takové výrobky, které nějakým způsobem ten benefit zdravotně přinášejí. A to se vlastně prolíná všemi výrobky, které děláme, zejména pokud ty z oblasti cereálí, oblasti pseudocereálí, fermentovaných, klíčených výrobků. O všech to platí. A zejména dbáme na to, aby obsahovaly hodně vlákniny, aby tam byly takové ty protektivní látky nebo ve prospěch imunity, ve prospěch trávení a tak dále a tak dále. Takže se vždycky snažíme do toho výrobku zakomponovat věci, které nějakým způsobem přinášejí benefit. Já si tady dovolím malou vsuvku, protože mimochodem o těchto tématech si budeme hovořit a vykládat v dalších dílech našeho podcastu. Když se vrátím k Semixu, víme, že Semix nevyváží své výrobky nebo nemá své výrobky umístěné pouze na český a slovenský trh, ale vyvážíte také do zahraničí. Do jakých zemí a jak to bylo těžké proniknout za hranice České republiky? S růstem naší produkce vyvstal pocit, že bychom měli dovážet nebo vyvážet i do dalších okolních zemí. Jako první a přirozený se jeví samozřejmě Slovensko kulturně, historicky nejblíže. Tam jsme založili první svoji dceru, Semix Slovensko. Nejprve jsme ale museli využívat distribuci místní pro pekařské výrobky, ale po vstupu do Evropské unie se překážky, které byly celní a jiné, se překonaly a my jsme tam vystavili 2 střediska, z kterých zásobujeme západní a střední Slovensko, to je Trnava a okolí Trnavy místo, a východ Slovenska zásobujeme z prostoru od Rožňavy. Pokud jde o naše výrobky pro koncové zákazníky, tak využíváme prostředníky, respektive velkoobchody a také zahraniční řetězce, obchodní řetězce, které dodávají nebo prodávají naše výrobky na slovenském trhu. Takže to byla první naše zahraniční zkušenost. Ano, další je Polsko. Když se podíváme, kde žijeme, Opava, tak vlastně našimi blízkými sousedy je vojvodství opolské a vojvodství slezské. Tam žije asi 6 milionů lidí, což je větší polovina České republiky a do Katovic je to snad 3krát blíže než do Prahy. Takže to bylo to první, co jsme uvažovali, ano, to bude dobrý trh. Chvilku nám to trvalo, ale v současné chvíli Polsko je velmi solidní obchodní partner pro nás, hlavně co se týká tedy pekařského průmyslu. No a třetí v řadě, abychom ten Schengen uzavřeli, byla Vyšehradská čtyřka, vlastně abychom uzavřeli, byla Maďarsko.
Takže tam jsme založili zatím poslední dceru v Maďarsku, kam také vyvážíme převážně pekárenské výrobky. My jsme už od začátku se jezdili dívat na veletrhy do zahraničí, ať už to byly potravinářské veletrhy nebo veletrhy strojírenské, abychom se podívali na technologie, jaké jsou novinky ve světě, kam se ten trend ubírá. No a následně jsme začali i sami vystavovat. Já myslím, že v posledních 15-20 letech vystavujeme tak 5x až 10x ročně na nějakých světových potravinářských výstavách. To je hodně. Právě proto, že chceme investovat do exportu, chceme exportovat ještě více. Česká republika už nám v některých okamžicích je malá, ano. Tak je třeba hledat odbyty i někde jinde. Kolik je těch zemí, kam Semix vyváží? Máte to spočítáno? Ono se to každý rok mění. V minulém roce to bylo 35 zemí, kam jsme vyváželi. Je to hlavně teda Evropská unie, země Evropské unie, ale během těch let i v současné chvíli vyvážíme i do zajímavých zemí pro nás netypických, Saudská Arábie, Izrael. Vyváželi jsme do Jižní Koreje, do Číny. To jsou velmi vzdálené destinace. Například náš mák se prodává nejen v okolních zemích, stabilizovaný mák, ale i v USA. Což je hodně daleko a má to tam své, i když ne moc početné, ale zájemci ano. Jsme u potravin a chutě. Jakým způsobem se třeba liší chutě v Americe, v Japonsku, v Koreji? Reagujete na to nějak? No, máme opravdu silnou laboratoř, takže pokud je to zajímavý podnět a má to perspektivu nějakých odběrů, tak věnujeme čas vývoje na nějakou specialitu, která by byla vhodná pro danou zemi. Způsob slazení, například datlovým sirupem nebo datlemi, způsob ochucení, způsob příchutí, které preferují japonský nebo čínský trh, i když pokud jde o to Japonsko, kam jsme se dostali po nějaké době v minulém roce, tak ti vzali naše výrobky tak, jak je vyrábíme. To znamená, tam se zrovna prodávají klíčené ovesné kaše. To znamená, platí, že nějakým způsobem je potřeba to přizpůsobit, tu chuť tomu danému trhu. Většinou. No, rádi bychom, aby vzali naše stávající receptury, ale pokud je to nutné, nejsme proti upravit recepturu na přání zákazníka. Dobře, gratuluju mimochodem ke všem těm úspěchům v zahraničí, nejenom. A já teď trochu odbočím na jiné téma, příroda. Víme, že Semix má velmi blízko k přírodě. Jestli se můžete dotknout tady tohoto téma a trochu to našim divákům jako osvětlit, proč, co za tím stojí a jakým způsobem vlastně s tímto pracujete? No, tak my jsme v naší firmě ekologicky ladění. To tak trochu souvisí s tou výrobou, to znamená výroby z přírodních surovin, bez aditiv, bez nějakých složitých procesů, tak, aby naše potraviny nemohly se stát průmyslově zpracovanými potravinami a opravdu naše potraviny pouze vaříme, sušíme, což jsou přirozené procesy, které se dějí v domácnosti. A ten vztah k přírodě prostě nějak z toho vyplývá, že chceme vrátit přírodě, co jí bereme. Protože samozřejmě bereme suroviny, které nějakým způsobem jsou vyráběny. Určitě je zde nějaký vliv na životní prostředí, nejenom na přírodu, ale na životní prostředí a my to chceme nějakým způsobem vrátit. No a ten způsob, který jsme si zvolili, je, že jsme založili celkem asi 8 rezervací. Z toho ta největší je určená jako mokřina, jako bažina pro ptáky a pro obojživelníky. Je to velká rezervace, celkem 75 hektarů, což je opravdu velká plocha. A velká starost taky mimo jiné. A tam realizujeme zase ty naše představy o tom, jak by příroda měla být uchována pro příští generace, protože to vidíme jako důležité. Budete v tomhletom nějak pokračovat a rozšiřovat ta svá území? Tak je toho už teď hodně, je o co se starat, ale chtěli bychom ještě
ty kozmické ptačí louky, které se tak nazývají, rozšiřovat, ale je to velmi, velmi zdlouhavá činnost, nákladná činnost, takže je to na mnoho let, tak doufáme, že se nám ještě něco podaří. Ale určitě si zasloužíte velké uznání tady za tyto investice a tady tento směr. Pane Lisale, ještě blížíme se k závěru, ale neodpustím si jednu otázku. My jsme na úvod vás představili jako dlouholetého ředitele, nyní již v důchodu, ale stejně se zeptám, co je tou vaší motivací, že i po 30 letech fungování ve firmě stále vlastně nacházíte tu motivaci ráno vstát a přijet do firmy a mezi své zaměstnance? Tak já si nejsem ten správný důchodce. Moji vrstevníci říkají, že si musí užívat důchodu. Já si ho užívám v práci. Takže asi tím směrem, no, já jsem nadšený z toho, co se děje ve firmě. Mám tam naprosto skvělé spolupracovníky, s kterými je radost spolupracovat se všemi, ale zejména bych vyzdvihnul vývojovou laboratoř, kde jsou opravdu kompetentní a motivovaní lidi, zkušení navíc. Takže my si někdy ani nemusíme říkat, co je třeba udělat, a ono se to děje. A práce je prostě úžasná, baví mě to nesmírně a to je asi to důležité. Já si myslím, že to byla ta nejlepší tečka na závěr. Takže pánové, já vám moc gratuluji k těm 30 letům firmy a přeji vám, ať je to dalších 30 nebo 60 nebo 90 let a spoustu úspěchů, ať už v České republice nebo na zahraničních trzích. A rozloučím se s vámi. Moc děkuji, pane Lisale, že jste přišel do našeho podcastu. Já také děkuji. A děkuji také vám, pane Čižmáre, za to, že jste nám řekl o firmě Semix více informací. Mohli bychom si povídat mnohem déle, ale já vám pro dnešek moc děkuji. Děkujeme. Ještě jednou děkuji. Děkujeme.